Přesně tak. Tam. Pám, že z něj zrovna nejdojdou kuličky. A dej to, vole, tak půl metru před něj, vole. Aby si, vole, vole, ta. Se pro něj dobíj, vole, zrovna. Já tam na ně nemám výhled. Chybí mě úhel? Přímo rovně. Vidím. Jednoho tam vidím. No. Jsem za tebou. Dostali, k***a, dostali do vesty. Nemáš jí z boku na levo? Máš jí dole. No, máš jí tam. Koukám ti napravo. Dobrý, no. Dobrý, jdete pro země blbě. Taky někde ještě šestej? No tak to vychází. Ježišmarja.
A nebo víš co, já jdu tady takhle střílet. Jo, já se kouknu, kde kdo je a zkusím někoho pokropit. Jo, nikdo neběžel! Nalevo nikdo neběžel! Tady nikde? Přímo přede mnou. Kurva, nevidím. Dobrá, taky ne. Jo, tady. Dobře. Počkej, já jdu. Buď se. Jak to ještě kam dí? Teďka až za autobusem vzadu. Dostal, jo? Ano. Hezky. Na mě kouká, a má tam sklo. Ale já nihnu! Dostal? Ne, nebo prohlídni mě, ale já nic necítil. Ne. Aby jsi byl jistý. No, no zad. To je čurák. To je k***a. Moje noha. Nikoho nevidím. Je tam jeden. Zase za pneumatikama. Minus v autobuse. Přímo z autobuse. To tímhle žlutým, jo? Hámo. Ale hele, lezou mu tam nohy, jde dole.